Zdravím lidi, vítejte na kanále Hardyho Let's Play Terapie, kde se dnes společně vydáme na další dobrodružství v této doposud úžasné hře, která má hodně rychlý spád, zajímavý příběh a celkově dosti akce na další výborné kousky a dobrodružství. Ovšem zatím to utíká, řekl bych, dost rychle, protože za dvě epizody už jsme ve čtvrtý kapitole. A já mám tak trošku obavy, že už před námi budou tak další dvě až tři epizodky a máme padla. No, v minulé epizodě jsme se asi tak nějak dozvěděli, nebo vy jste se spíše dozvěděli, jak to asi vypadá u nás doma. Amula, c'est la ferme de Laurentius? J'espère. J'ai jamais vu un vrai moulin. Si on reste prudent, tu en verras un très bientôt. Jak to asi vypadá u nás doma? Když se přinese nákup, sesypeme se na něj jako horda krys a za chvíli, ale fakt za chvíli, už nic nezbývá. No jo. Ale myslím si, že takhle to bude asi na více místech. Co, poběžíme? Poběžíme Igo? Zatím mi přijde v celku zvláštní, že jsem i schopen si zapamatovat takhle rychle jméno. Aj. No, co pak to asi znamená, když tady je chlapec okoštován. L'important, c'est qu'on soit parti quand le soleil sera couché. La nuit, c'est leur territoire. Allez, j'y retourne. C'est quoi? Laisse tomber. Máme kamínky, hodíš to? Ça ne dit rien comme bruit. Jo, to je divný zvuk. No to já myslím, že ty bys tam měl znát jako plechová huba, ne? Tyjo, podívám se řekl na to. How is this game even possible? Jak můžu takhle rychle vždycky udělat takovou absolutní píčovinu? Ty vole, já to já snad nedokážu. Ani jednu minutu přemýšlet. No to snad ne, ne. Šapni to tam. A jak se bude vracet, tak bude, nevím, protože ono se otáčí a ono pořád hovno. Ty vole. Není nic, co mě tady fakt štve, je ta strašně velká citlivost na to, když se rozjíždíte. Vy fakt jenom lehce klepnete a ono to pak ještě navíc dojíždí, takže trvá, nebo netrvá, ten efekt toho posunu je hodně velký a už jenom u mě platí to, že já se snažím malinko, malilililinko s tím pohnout. Myša, nechceš to zabít? A Myša the killer. Já myslím, že bych to asi neměl dělat, ale... Co mám, Míša, ty, je to ty, anebo oni. Jinak to prostě nejde. Tady něco to bych jako mohl použít? Ne. Víš hovno, kamaráde, víš úplný hovno. Říkám ti, víš absolutní hovno. Hele, tady bych málem minul. Tady důležité materiály. Nebude tak daleko, ne. Nebude jako smrt. Že ne. Bude to takovej zmrt. On to bude takovej zmrt. Není! Nikdo tam není, ty hovado! A
Míšo, ty vole, ty seš tak zatracení pomalá. Tady teď šlo krásně vidět, jak to v té hře bylo. Když jsme před nima utíkali, proč nás asi nemohli dohnat? No jo, teď nás najednou úplně v klidu dožene. Já se můžu vybrat, jestli budu zabíjet, co? Amicia, je n'ai pas le choix. Já budu good guy. A Míša je taky taková hodná holka. Já jsem se rozeběh omylem. Ne. Jo, on teď bude jakože automaticky let, tak aspoň zjistíme, co a jak se dělá. No ne. Tomu to jenom odsypne, to je rychle vápno. Už jde pryč? Už jde pryč? A dělej! Dělej ty malý skrčku! Salam. Garde, des intrus. Jak mu musí tak pomoct, ty vole. Já bych tě stejně nedokážu zabít, protože mají tu helmu. Jen tady se snažím být zase ty vole skurvený good guy. A zase musím rozehrát, teďka jsem stával do prdele. A Míšo, dřepni si! Mrdni to. Pojď a Míšo. Jdeme. Jako je fajn, že já 7 minut se tady mořím nad něčím, jako je tohle. A hlavně úplně, ale kurva úplně zbytečně, o to můžu cinknout. Já nevím, jestli jako je to k ničemu. Jestli jakože je to fakt k ničemu. No, zjistíme. Jo, je to možný, kamaráde. Je to hodně možný, to nic není. Y'a rien. Faut que je me calme. Čemu to je dobrý? Já věřím, že úplně k ničemu. Jo, nebo tady, že by něco bylo? Takhle hezky schovaný? Ne, to jen takhle prostě. Obchůzka. Jo, počka, tamhle je bedínka, aha. Tamhle je bedna na něco. Lol. Tu peux venir, j'arrive. This is how we do it. Ne. You don't know what shit, man. Nevíš vůbec nic. On est piégé. Il y a un trou dans le mur. Je passerai pas. Tu vas devoir y aller pour ouvrir la fenêtre. Mais ils vont me voir. Je... Allez, j'y vais. Běž. Qu'est-ce que c'est que ça? Děláš si prděl! Tak takhle to asi nepůjde. To už jen vždycky. Slyšel jsi to? Hej. Jako, že dřevěnil, nebo? C'était rien. No já doufám.
To nic nebylo, tak doufaj. Šup, jdu si pad vápnem. Nemyslím si moc, že to pomůže, ale... Brzo vám sem přijdou na hostinu. Těšíš se? Co? Brzo budeš k jídlu, frajere. Jak dlouho mám času? O, moc ne právě. Nebo on to úplně ignoruje? Jak to? I když... Myslím, že vždycky o něco kovovýho, jo, jinak to nejde. Sois sage et attends-moi là, d'accord? Y a du monde ici. Venez tous. Já už vím, jak to udělat, já už vím, jak to udělat. Já už vím, jak to udělat, už vím, jak na to. Já už fakt vím, já už fakt vím. Já už opravdu vím. Já už fakt vím. On est piégé. Y a un trou dans le mur. Je passerai pas. Tu vas devoir y aller pour ouvrir la fenêtre. Mais ils vont me voir. Je vais les occuper. Fais-moi confiance. Já jen jsem se našel tohohle. C'était quoi ce bruit? No, jdi se tam podívat, dělej. Jdi, Igo. Šup. Mazej. Mazej, chlapče, já tady zatím přejdu si hezky sem. Tak jo, je tam, je tam. Nehlavně. Jen se pořádně podívat na ten kýbl, třeba se tam Igo schoval přímo do toho kýble. Čekal bys to? Já tady ne. Normálně, já nevím, co se mnou je, ty vole, že já prostě furt dělám takovýhle faily a takovýhle bejkárny. Je hrozný se mnou. Bravo, il faut qu'on parte, Amicia. No to víme všichni, že odsaď musíme zmizet, hele. No, ale co s tím borcem? Ne, já potřebuji vázu. Jo. Zvládneš to, Míšo? A pojďme. Igo, pojď. Rychle do křáčí, rychle do křáčí. Dites au seigneur Nicolas que la route est fermée. Toute personne ou véhicule qui passerait par ici doit être arrêtée et fouillée. On cherche qui exactement? Un gamin de 5 ans, Hugo de Rune, cheveux marrons, des yeux bleus. Est-ce qu'il parle de moi? Et pourquoi? Chut! Ah, c'est pas le genre de capitaine de la garde pourpre de les prendre vivants. C'est impératif. Le seigneur Nicolas tient ses ordres du grand inquisiteur lui-même. Alors, ouvrez l'œil. Il y a un nouveau inquisiteur. No, co ten s ním chce udělat asi tak, hm? Čím jak se otočí za nám v tuhle tu chvíli. Se divím, že mě nepráskl pan Kočí. Pokud jsi mě teda vůbec všiml. Paráda, zase nějaká ta látka. Kde? Já jsem si ho fakt nevšiml. Ne. A to je furt dokola. To je pořád dokola, já prostě nevím, co mi je. Nevím, co blbnu furt. Prostě jsem slepej. Pojď, Míšo. Ať pěkně. Pěkně. Tady budeme podle té hezký klátky, no, on tady teďka bude čumět zbocat, že jo. A tamhle další. Dobrý, jdi. Hezky pochoduj, pojď hezky. Na nácka, zvedni ručku a nožičky. Tady někde něco kovovýho, čím bych mohl brinknout? Asi něco. Hodíš to za to, Míšo? Zvládneš to?
Tak jo, jdeme. Vas-y. Lentement. Jdeme. Pas de bruit. A šupkej. Pořádná steltovačka. A ah, hele. Paráda, máme tady crafting table. A nemůžeme si vyrobit vůbec nic. Ha. Páni. Jo, mě chybí. Dva kusy látky a jedna síra. Škoda. Tak příště. Amicia, quoi? Qu'est-ce que j'ai fait? Pourquoi ils me cherchent? Tu n'as rien fait. Ce sont eux, les coupables. S'ils nous attrapent, est-ce qu'ils vont nous faire mal? Ils ne vont pas nous attraper, d'accord? D'accord. Zipi, že nás nechytěj. S tím, jak to Hardy hraje, určitě ne. 100% profesionální gameplay. Jaja. Jen pro gurmány. Jenom pro skutečné gurmány. Ajaj, Igo, kam zase běžíš? Igo? Igo? Tu es où? No tak ti. Igo, ça me fait pas rire. Je něco v cílece, že? La morsure. Des notes. Un journal. C'était un alchimiste. No jo. No to mi šlo, že jo, najít nějaký ten dárek, protože to většinou bývá v těchto těch odlehlých částech. A ono vždycky něco najít se hodí. Ježíš, já jsem si říkal, co to je. Ono je to listí, ono mi to zdálo, že přišlo jako úplně jiný. A ten zápas ten co vypadá pěkně, ale to co bude následovat po něm, že asi tak pěkný nebude. Hugo. Jinak se ze stromy takhle. L'inquisition est ici, Hugo. Tu veux qu'il t'emmène? Ne refais plus jamais ça, tu as compris? Bon, d'accord. Il a besoin du seigneur Nicolas, et de nous aussi. On a tous un rôle à jouer. On s'est enrôlé pour ça. Ouais, c'est vrai. Ne doute pas, mon frère. Dobrý. Dobrý, tady to vypadá na klid, jo. Vázu potřebuju 100%. A sem se podívám rád. Máme tu něco? Jo, nějakou tu látku, nějakou tu hůži. Super. Jak jsem chtěl říct, sázet stromy takhle v lajně. Ale není úplně nejlepší. Jo, to jsou. To hlídkuje nebo? Já právě nevím. Že bych přes ní možná mohla normálně přejít. Nemáš nožík, jako že bys mohl bodla hezky do chřtánu. Ale všim si mi nějaký, prosím. Vypadá to, že někdo, hele. Projdeme hezky tady tudy takhle po cestičce. Pojď, ale les. On m'a dit ce qui s'est passé à Sauveterre. Ils ont eu un orage au milieu de la nuit. Tout leur feu de camp éteint par le vent et la pluie. Un nid est apparu sous leurs pieds, et on a retrouvé deux gars en vie, mordus. Putain de morsure, putain de rongeur, ouais. Ça n'est qu'à rien, il a vraiment pas ce hein? Sorač. Já neměl úplně moc na výběr, kamaráde. Jo, my mají u sebe samozřejmě materiál, že jo, nějaký ten chlastík a tak. To se vždycky hodí. Hey, j'ai vu l'un des nôtres tout à l'heure sur un chemin. Il était mort. On n'enterre pas. Il a été mordu. Oui. Et tu l'as touché? Non. Tant mieux. Parce que si un rat te mord, il t'empoisonne le sang au point que t'as des cloques partout sur le corps. Hey. Myslím, že všem, prosím tě. A já bych řekl, že nic.
Já jsem tady chtěl tuhle tu truhličku. Paráda. Pojďte si tě někdo všimne, ale... A tady je váza, kdyby jsem chtěl. Projdeme takhle hezky pod tím. Nevystrkuj moc tu hlavu, akorát holka, nevystrkuj. Jo, tady vlezeme hezky do křáčí. Jak hezky přečnívá. V kárce nic není. A já doufám, že někde není asi nějaký další dáreček, protože jak říkám, já bych to ještě pokompletoval. To hodíš tam? Ne, já jsem se uklik. Ali. Já to nechci riskovat, že on mě uvidí. Na to fakt nechci riskovat. S tím hodit tam to. Na to strašáka. Radši půjdu takhle na jistotku. Už tak jako nám čas docela slušně uběhl a chtělo by to se ještě trochu pohnout. Regarde Hugo, tu devrais pouvoir passer par là et m'ouvrir de l'intérieur. No pojď. Hodnej chlapec. A my to, chceš tam vylíst nebo... No hurá. Vypadá, že tady už se krysičky poučily. A spapkali úplně vše, jo, sůl nebo co to je. Už máme plnou. Jo, tady z něho nezbyla ani kostička. Slavě stejně radost, takovýhle středověký žití. A tady vypadá, že nic není na molu. Tam ty loďce asi taky ne. Když tady zaběhnout? Dobrý, tady za bytkem jo. Tady za obydlíkem jo. Ale jako jo, je to pěkný kamrlík. Tak jo, tady máme ještě stoh slámy. Přímo stohy slámy. No tak. Oh. Das war so close. Das war so close. Nebrat, zapomínám nějak na to ovládání. Něco asi si budu muset zvyknout, no. Nic to není, ty debile. Jde bžote. Ty vole, ty bys to hodila. Kurva, já to musím srát pořád. Tohle to není hra pro mě, to byla hodně špatná let's play série. Ježíš, hoď to. Je pas fou, j'ai entendu un truc. J'ai pas tout. Ta francouzština, to je fakt něco. To je něco, na co si člověk musí trošku zvyknout, ale je to nádherný jazyk. Qu'on puisse retourner au bastion. Eh, bon. C'est vrai que le grand inquisiteur fait ouvrir des rats là-bas. Pour voir ce qu'ils ont dans le ventre. Pourquoi pas? On va pas passer notre vie à mettre de la chaux dans les trous. Mais il y en a qui disent que c'est de l'hérésie. L'hérésie, c'est de rien faire. L'inquisition agit. Katirstri. Yo. To jsem taky mohl říct ve svým úvodním videu. Na katýřství jsem úplně zapomněl. Já mu neprojdu takhle za prdelí, ale... No ještě třeba teoreticky bych mohl. Já mám pocit, že jsem teďka docela v pasti. Máme vázu?
Kámo, já bych byl rád, kdyby ty jsi popošel. J'ai entendu quelque chose. Je vais voir. No, tak to se mi fakt půlevilo, ty vole. No jsem si fakt pomohl do prdele. Tam jen tak spadlo z tý Římsy, víš co? No, přesně jak to bylo. Jo jo, no, pořádně to prozkoumej. Jako já mu neprojdu takhle za prdelí. Musím tady vedle toho nějak, nebo? Já jsem fakt v pasti. Tomu bych to nejradši našel do hlavy. No já nepřelezu ani přes ten plutek. Neříkej, že to vyjde. Impossible de dire ce que c'est ici. Dost si děláš srandu, že mi to prošlo. Ne. Víš hovno. Víš hovno. Ne, oni půjdou takhle blbě, oni půjdou takhle debilně. Teď by se mi hodila ta váze. Ono to snad přejde, ne? Já myslím, že to... No oni se tam spíš budou furt přidávat, dokud nenajdou. Oh my god. Já takovýhle ty plíživý hry úplně nemusím. Jo, přesně proto ji točím. A přesně proto jsem za ní utratil. Asi 13 stovek, nebo kolik jsem za ní dával. Ale ne, jako příběhově se na ní fakt těším, ale tyhle ty části fakt nemám rád. J'ai hâte qu'on nous relève, qu'on puisse retourner au bastion. Eh, c'est vrai que le grand inquisiteur fait ouvrir des rats là-bas, pour voir ce qu'ils ont dans le ventre. Pourquoi pas? On va pas passer notre vie à mettre de la chaux dans les trous. Mais, il y en a qui disent que c'est de l'hérésie. L'hérésie, c'est de rien faire. L'inquisition agit. Jo jo, no, to už jsme slyšeli. A šup, otoď se už. Nečum na mě a otoď se. Dělej ty držko. No, konečně. Nechápu, proč tady hlídku je takhle retardovaně, ale... Dobrá teda. Ne. Nic tady nemáme. Ježiš, no ty zvole. Ne. Ale to prostě nejde. Já nemám ani tu vázu už. On s ním má jeden třetí. A teď nic nevidím, výborný. Ne, já jsem popovylezl z toho krytu debilně. Co to? Pojď, ale neříkej mi hlavně, že to nepřejdeš. Ne! Oni vědějí hovno, oni vědějí fakt hovno. Ça bouge par là. Do prdele už jděte, ty vole, fakt ale. Jasně, jo, teď mě obejdu hezky. Ale ty vole, to je strašný. Ježiši. To je příšernej úsek. Ha?
Ježiš, já jsem takovej kokot. Já už prostě toho mám tak plný zuby, že už prostě spěchám. Abych prostě se dostal co nejdál. Ta hra, jestli má nějakou herní dobu, tak je to hlavně kvůli tomuhle, si normálně říkám. Fakt hlavně kvůli tomuhle. Já jsem fakt dneska jenom prošel dvě sekvence, nebo sekvence za 10 minut a trvá mi to půl hodiny. Teďka tady já se budeme poslouchat o tom kacířství, přesně tak. J'ai hâte qu'on nous relève, qu'on puisse retourner au bastion. Ouais. C'est vrai que le grand inquisiteur fait ouvrir des rats là-bas pour voir ce qu'ils ont dans le ventre. Pourquoi pas? On va pas passer notre vie à mettre de la chaux dans les trous. Mais il y en a qui disent que c'est de l'hérésie. L'hérésie, c'est de rien faire. L'inquisition agit. Mě už je zvláštní za to, jak se mi nic nedělá. Protože vždycky musí cinknout. Hodila by se mi báze, prosím. Jo, ona tady je. Tak dobré. Vous avez entendu? Je vais voir. Čo mám, jak si mě teďka pro mě nevšimne, protože jsou ostražitý. Tak pojď. Ne, ne, už, už? Ne, ne. Konečně. Koukneme se tam. Abych se tam kouknul. Abych se tam kouknul. Ils peuvent plus nous voir, hein? Non, c'est bon. Jo, já jsem měl jít sem. Aaaa, mě to láká, jako tam bude nějaký... Nebo tam bude spíš tam nějaká alternativní cesta. To šlo na to. Jdem pokračovat v příběhu. Přeci jenom to tady jde, ne? Nedělám tutoriály, jak získat trofky na PlayStationu. No. Já myslím, že asi budeme vědět. Hugo, on doit pas s'arrêter. Pas ici. Je me sens bizarre. Allez. Tu te reposeras quand on arrivera chez Laurentius. Ma tête. Ça fait mal. Je sais pas ce qu'il faut faire, Hugo. Elle faisait quoi, maman? Elle me donnait un remède. Je vais te porter. Je peux pas faire mieux. Allez, grimpe. No, on z toho vyroste. Ale jo, tyhle ty momenty jsou pěkné. Maman veut pas que je sorte de la maison. Je sais. Ça doit être pour ça que je me sens bizarre. Tu es fatigué, c'est tout. Elle me manque. Toi au moins, tu avais le droit de la voir. Hein? No, rien. No jo. To rameno, tyjo, jak má to kovové rameno, to je docela pěkné. Nebo ne rameno, no prdele. Loket. C'est le moulin. On y est presque. Dis, Laurentius, il va m'enfermer encore? Il va te mettre à l'abri. D'accord. C'est vrai que... C'est dangereux dehors, mais des fois c'est bien aussi. Tu iras mieux un jour. C'est des animaux morts. Mais qu'est-ce qui s'est passé ici? On va devoir être très prudent. Il vaut mieux que tu descends, Hugo. Je pense que c'est la crève, tu vois. Mais c'est ici. C'est ce barvené krví. Ah, ça rentre dans mes chaussures. Oh, c'est pas vrai. To je krv? Je to krev. Oh. No. Tohle to jako je hodně hnusný výjev. Tohle to vše. No.
Co jste všechno udělali ty krysy? Že oni se teďka budou pohybovat jenom z jednoho objektu do druhého? Nebo no proto vstupujou, no ale jako, oni se pomalu rozrůstají. Já už jsem si promeškal svůj. Ty poběž. Tak hezky jako jsem. C'est bon. Ils peuvent pas nous atteindre. Allez, on continue. Já jsem nebyla tady šlápnu do této sračky. A naštěstí to bylo hnedka u pochodně. Ne, půjdeme okolo. Nevím, kde vylezlo ty další. Jo, já vím, ale nechci zase být za toho bahínka, že jo. Jo, on se jenom vždycky jako odloučí kousek ten, jo. Ježiš, no, vy máte šestý tady vůbec se nohej. Hej, máte prasátka, to si žerte. To nepřeběhnu, jako co teď. Co jako máme dělat teďka? Tyba tady takových mrtvých zvířat. Tady jsou klacky, nic? Ježiši! Doucement! Ils ont été massacrés. Sans doute par l'Inquisition. J'ai envie de vomir. Jo, no. Takových prasat. No, krysy se z toho chvíli nežerou, no. Já si myslím, že prasata rozšířují morči. Nevím, jak jinak. No jo, ale středověku holce lidi chytali úplně všeho. O můj bože. Tak tohle to je moc. Ježo, ono je ale strašně pomalá s tím. Pojď. To nemůže vydržet. Takže ne, ono je to bait. Já si určitě budu moct zapálit o to. Jde 100% bait a já si to zapálím tady. Jo. Ježiš, těch mrtvých krys. Oni by nebyli tak blbí, možná bych spálil jednu, dvě, tři, pět, ale určitě ne všechny. My víme, oni se vždycky tak nějak přiblíží, když ono to tak zemi a... Tamhle máme další zachytnej bod, dobrá. Tady se vagnem, ne? Dobrý. Ne, do té hromady krve nejdu, to je smrt. To je smrt. Ještě to udrž to. Polož to tam, ty vole. Jsem měl fotě katapult. Mini katapult. No a co budu dělat teď? Budeme tlačit. Ježíš, zase to blbý tlačení.
Dá se to špatný tlačení. Jak to funguje, jako si to říkám, že by mi možná i mohli líst na nohy, ale evidentně ne. Ty a to je prasat. To je fakt. Hodně velký nářez to. Takový to nejprase, on spadne. On to pustí. Tyba, pojď ještě kousek, už jenom fakt kousek. Pojď. Zaber! On l'a fait. On y est. Výborně, teď jako tady to zopakovaný. Dobré. Koník. No jo, pěkný koník. Ahoj, chlape. Salut toi. T'es encore en vie? Qu'est-ce que tu fais dehors par une nuit pareille? Désolé pour tes amis. Ne, krásný. Hej, vepřový tady je. Živý vepřový v rozměru. Musí ale strašně smrdět i sem, ne? Jo, tohle to, že bychom chtěli přelejzat, dobře, a Mišo. Se tady jen takhle spěšně rychle porozhlédnu, protože si myslím, že tady určitě by mohlo někde něco býti. No, já říkám. Jedna látka, no, aspoň něco. Ježiš, o mě to ego ještě bugne. Ale já nemůžu pustit. Tak je docela naprda, nemůžu běhat, já nemůžu pustit. Kouknu se ještě na, jenom na zadní stranu dvorku. Promluvím si s lékařem a stejně už tento part pro dnešek zapíchneme. Mám se, nebudu muset jít tam tudy. Hugo, c'est pas trop le moment, tu sais. S'il te plaît. Bon, vas-y. C'est une encolie. Comme elle penche la tête, on dirait qu'elle est triste. Peut-être qu'elle se sentira moins seule avec nous. Oui, c'est pas bien de rester tout seul. Allez, allons-y. Doufám, že není květina na kapitolu. To je nějak pak nezárem. Ale kde jsme ztratili tu předchozí kytí? Tu vas rentrer et m'ouvrir la porte le plus vite possible. Sois très prudent, d'accord? Oui. No, teď to otevřel rychle, normálně mu to trvá. Jej. To bugování tady, hele. Oh, ça sent bizarre. De l'alcool pur, ça vient des alambics. Takže počkej, tady ještě jedna prák. Il y a quelqu'un. Allons voir. Já myslím, že materiál farmy tě. Cesta do budoucnosti. Pas mal. Pas mal du tout. Jo, farmit materiál se můžu vždycky hodit. Že rozšířený brašny nikdy nejsou na škodu. A nemám ale materiál, já nemám to, ano. Já nemám výrobní strojek či co. Jo, tady budou krysy. Jakmile vidím už takhle vyset šunku, tak vím, že tady budou krysy. No jo, tak najdeme Laurentia. Tady má jako poprvé docela pěkné sídlečko. Prodávám nějaký materiály tady a nic, ale slyšeli jsme ho kašle, takže víme, že on tady je. Na Laurentie. Bobizdu. Qui êtes-vous? Maître Laurentius? N'approchez pas, il est contagieux. Hugo, c'est toi. L'Inquisition est venue. Nous avons tout perdu. Je n'ai rien pu faire. J'ai... Je comprends. Ils sont venus le chercher. Il y a un mal.
d'un mal ancien. Dans le sang de ta famille. Dans ton sang. Ta mère et moi avons essayé de freiner sa progression. Mais depuis la brisure, le processus accélère. Tu dois le protéger, Amicia. Tu dois poursuivre les travaux de ta mère. Mais comment? Mes parents ont essayé et maintenant ils sont morts. Laisse-moi! Ils sont ici. Les rats sont dangereux, mais désorganisés. Au contraire de l'Inquisition. Ils veulent le petit. Ils n'auront de cesse de le traquer. Nous devons disparaître. Il faut aller... aller au château d'Ombrage. Lucas, cours à la grange. Tu dois finir l'Ignifère. Ne parlez plus. Je serai digne de vous. Je suis désolée pour vos parents. Mais vous n'êtes plus seul maintenant. On doit faire vite. Tu vas m'aider à préparer l'Ignifère. Ça nous protégera des rats. Viens, Hugo. Je veux pas que tu restes là. Le matériel est dans la grange. Venez avec moi. Qu'est-ce qu'on va faire? Už zemřel. Takže s tím, že nám tady umřel doktor, kterého jsme měli najít, to pro dnešek ukončíme. Já vám děkuji za sledování opět mého velice chaotického let's playe. V případě, že se vám video líbilo, alespoň trošku jste se pobavili z mého lehkého utrpení, zanechte like, po případě odběr, pokud ho ještě nemáte. Budu velice rád a uvidíme se zase příště. Takže zdárec.